Tak já vás zdravím u dalšího dílu série Darkest Dungeon s Community Modpackem, což je spousta různých drobných modů a úprav, včetně těch větších úprav, jako je tady Town Defense a třeba hory, celé dungeony jsou tu přidané, a dneska se budeme podívat na střední, na babiznu. Uvidíme, jak to tam půjde, ještě se mu tady ke kováři. Jak jsou na tom naši hrdinové, tak je to slabota. Ještě prodám nějaké setky, které nebudu potřebovat. Tady nabírá. Můžu prodat. Tomu Šaškovi stejně nedávám, tak 5000 teoreticky by mohlo stačit. Plná zbytečnost. Tak nastoupíme na tu babu. No, mám sebou Johanku, Tinu. Přeměnuju. To bude Mary. Tak to bude Mary. Mary a Nema. No, ty krátký jména mě prostě lákají, protože se to dobře vyslovuje a... Tak dáme ty pochodně hlavně, ne? Klíče. Nějaké... Ty bylinky. Nějaké obvazy. No, mám s sebou lékařku, tak... Nebude takový problém, tak... Tady omezíme ještě. Tak... 21. Tak jdeme na ní. Babu jednu s kotlíkem. My licentious impulse gave way to a genuine professional. Je to docela zajímavý boss. We began to plant, harvest and brew. Tohle už je přeci jenom veteránská, tak už to bude trošku tuší. A budu se snažit vletět na ní nejkratší cestou, tak podívejme. Prázdná místnost, takže jdeme. Tak. Máš ne. Šiš, jediná stres se ti to ještě přidalo tu. Tady starý strom ani řešit snad nebudu ještě. To. Ta baba bude určitě tady vzadu. Není to tak velká ta mapa. Dungeon není tak rozsáhlej, tak jedině dobře. Šiš Kriste. Světlo, chlap. Svít. Síčku svít, ať mi šije nič. To byla pěkná šlupárka. Tím teda... Taky se zatím poléč, tak. Za 7. Únik. Výborně. Tak zatím je to paráda. Nechci to zakřiknout. Tak starobylá rakev. Tak. Nic tam není, jo. Nevadí. My jdeme dál. Zapomenuté zavazadlo. A to si tady někdo nechal. Klíč funguje. Skvěle.
Ježíš, ty pastě. Nevidím, nebo... Slepej, či co? Tak tady další, jo, tak... Bohužel, chvíli všichni klíče pryč, no. 200 pade, tak to chci. A blazing star is born. Vypadnou průzkum. Tak výborně. Podívejme se na ní. Tak ta střední cesta funguje. Řízek nechám. Jedničku taky, tak pozor tady. Pozor, pozor. Tak výborně. Šířil, průzkum by to chtěl, průzkum. Pojď, babu, budeš tady, jo. Opatu. Další světlo, radši přisvítím znova, protože... Tak je tady! Samozřejmě, že trošku posílíme, jasně ti na tebe. Odolnost. Tak vyda. Únik. Tak to není dobré. Do hrnce si dá, nemá. Oj. Ještě se bude léčit. Dáme do hrnce, tak ten hrnec zlikvidujeme. Vám, že se chytí ta sněh, tak už se to chytilo, tak skvěle. Vylejeme ti ten kýbl. No, do hrnce křižačku, jo, tak. Dokonalé koření. To nemáme rádi. Čuk, únik. Přidáme ten, tu sněť, ale ono to nefunguje. Rozbij kotel, hm? To měčit maso bude, tak? I ty jedna. Oslabíme cíl, tak? Není na to oslabit Babu Jagu. Teď ho kořeň. Pěkně. Už jsme na ten kotel. Vylej tě zpátky, tak. Uf. Tady polečíš křižačku. Ne, to není dobrý tohle. To nechci vidět moc. Další odolnost, ona má odolnost na tu úplně šílenou. Za tři, tak ještě k zkrvácení. Nás hned bude měkčit tady. Za 19 do hrnce, tak to by celkem šlo. I ty babo. Tak do hrnce křižačku, jo.
Budeme zápasit tady s tebou jako blázni. Léčeníčko, léčení. Máme dvě na prahu smrti, tak za 20 a křižačky. Ti ten hrnec tej, no a on si to nic nedělá, ojojoj, to je špatně. Kultista v hlinci, tak tady budeme zachraňovat životy. Za 14. Máme házet ty nože, ty díky. Nemo na prahu, jo, tak. Ty kluku jeden. Uf, za 3 jenom. Tak nemá, musíme z toho dostat. Tak. Jasný. Za 13. Tak. Pěkný hod. Do hrnce nemá. To nám ho uvaří. Ta nám ho uvaří. Bum. Už je na prahu. Zachraň ho tak. Za 6 to nebylo moc. Na půlce. Na půlce to. Za 4 to taky není moc. Za 2. No, tak ta sněd se chytla. Tak. Aspoň tak. Měkčení masa to. Začíná být docela problém. Problém. Za 14. Mám tady vyleje křížačku. Dohlin se dá únik, výborně. Za 2. A má odolnost jak prase. Za 10. My tady zachraňujeme život. Tak. Měkčení masa. Bum, únik. To šlo. To šlo. Tak za 2. Odolnost, opět do hrnce křižačku. Za 8. To bylo málo. Bylo velice málo. A měkčení masa. Práh smrti. Ojojojojojojoj. To křižačku. Tak nevím, jak ho zachraňovat dřív. A pojď. Tak, a baba padla. Jo. Samé pěkné věci. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear. Uvazili hodin. Oh, a my si tady dáme pochopitelně pěkný malý kemp. Když se vás srovnám. Si ještě něco vyberem. Jídlo. Zala. Můžete jít doplnej. Pěkně doplnej. Tak. Jídlo. Ne, nepůjdu to až celý, nepůjdu, protože tohle by byl risk jak blázen, nevím, tady prostě muset zakempit. Rodinnou cenost, no to je
opravdu hodně, tak tady bylinky, ale to chtělo to druhý, chtělo no. Tak tam hrál. I jedovatou smlouvu. Tady dáme kemp. Tady dáme prostě kemp. Tobě snížíme. Tak nádhera, tak. Tady to je opravdu jedna báseň, to šlo nádherně. Partička je skoro ready až na to zdraví, ale to nám nějak jako momentálně žíly netrhá, tak tady pěkně pochoden si naberem to. A rovnou si dáme tady. Pořádně přisvítit. Před bojem, tam zbojníci, tak chásko zbojnická. Vida na vás, tak pěkně ho pořeš. Tady ta dýka je opravdu lepší než ty dvě. A pojdej mu. Za 21. Tak, pěkně těm dvou klukům zády. Únik, no. Únik, nádhera. Když třeba zblízka, tak to je vždycky pecka, ale pětou stojí. Tebe se zbavíme. Tady už budeme léčit. Jenom za dva, no. Tak je to okultista, tak. Pojď na něj. Ten je pěkně pořezaný, ale. Tenhle nám ještě trochu zatopí. A nevadí. Tebe se zbavíme. Tady si trošku poléčíme ještě. Ještě více. A tak. Skvěle. Tak truhličku otevřeme, poslední klíče před má, budeme mít. Ty erby tam zůstaly. Jejej, to je erbu. To je erbu. No něco musíme obětovat. Teď tady čekají další boje. Tam. Zapomenuté zavazadlo. Poslední klíč je pryč. Oj! Komárci, tak pojďme do vás. Bando jedna, tak. Má unik. Tak se ukaž. Tak, jedním dej. Výborně, aspoň jeden je pryč. Že nám tady budou zvyšovat stres. Prevíky. Odběr krve dej, tak. Uděře. Tady na Johanku vylej ten Cyrite. Tak, ten to má za sebou komár. To by zučel. Za 10. Ta je dobrá. Za 19. Odběr krve, Johance, únik, tak to má být. A skvěle. No, tady prostě nebudu nic litovat, nic. A pavouci. Skvěle. To byla poprava. Ten tam dej přes záda tomhle. A dáme na oba. O, unik. Podívejme.
Tady někdo dostane sněď? Asi. Z těch privánců. Ojojoj. A my máme tady lékařku, tak. Když tak poléčíme. Tebe se zbavíme, ty seš jedovatej. Tebe taky. Není nic lepšího než kurpáčem. A pojď za dvě to tu. No sice odolnost, a to bylo slabší. Tak. No. Křišťálovou fontánu, tak snižuje nám stres, tak jdeme. Jdeme dál, ale tady už nemáme klíče. Něco tam bylo? Něco málo tam bylo a tady mám, tady cetky, vyhodím tady ten, ty protijedy. Tak, pozor, další boj. Tak. O, vy tyhle ty zmutované houbičky, tak pojďme na ně. To rozjet. Pěkně. Za tři, ty teda léčíš. Tebe se zbavíme, doufám. No, ještě bude útok. Všechno na ní. No. Za čtyři my si tady nakopnem. Nařízni ho. Houbáka. No a my si tě poléčíme. Pochopitelně za šest. No, ty nikoho nemá, jenom tynu. V pácu jako. Tak jdeme do toho. Za sedm. No, už se tě zbavíme. No a brka uděláme zase obrat zpět na druhou stranu a zatím je to set sakra pohodička to teda. Už se mi nechce věřit, ale nechci to zakřiknout, je to Darkest Dungeon. To ona dokáže pěkně jako vytrolit, vydrtit a vynerovat skvěle teda to. U světla budíš, tak jdeme na to. Tady ta maškaráda, co tam bylo, no. Nějaká blbina, jo. Energie ti to nabije, jo. Jo, nervozitu. Minus pět přesnost, no, tak. Jsme si mohli odpustit. Tohle šaškán. Tak skočíme tadyhle dolů, nevím, co tam bude, ale... Další návštěva z Karmínovýho dvora. Komáři, tak ve skvělý formě. Žízen. Oj. My tě trochu pořežem to. Si líbit nenecháme. Si nebude. Tak pěkně. Trávy tady. Mary. Ten malý capar tadyhle ten s tomu vyhnul, ale on se taky umí vyhýbat. Tebe se zbavíme. Žízeň. Jajaj. Ne, na dva, tak. Tohle byla mistrovská trefa. Za 19, nádhera. Nařízni ho, tak. Sígra. A ty už ho dorazíš, tak. Jasný. Jsou pěkné věci. Spoustu krásných věcí. Musíme vyhodit tyhle ty. Tohleto. Přece tohle nezahodím. Hlavičku.
komu dáme lahvičku, no. Já tady nevím, co bych vyhodil. Musím vyhodit ty erby, jo. Docela bolelo. To docela bolelo. Co se dá dělat? Takový je život. Není to vždycky jenom srandání v tom reálu, no. Tak tady bitka. O, tenhle ten týpek s tím kmenem. Tak to nemám rád. To strašně nemám rád. Tak. Takže mu snížím poškození. No, označil jsem to dobře. Dobře. Má životek. Za 13. A opří se do něho. Pořádně za 14, tak? Prokletí zranitelnosti tady na nemá, tak. Babo, jedna. On dá spory z matku. OK, mese. Tady dělá perestrojku. Nám tady udělá. Jo, označuje všechny. Za 11 a za 8. Už je na půlce. A tady dáme směť do zadních pozic. Tak, oni mají odolnost. Už je objímá temnotou, tak teď je miluje. Označené. Tu, a ty jsi teda dal. Krásně. On ti dá kmenem asi, jo, jedovatý spory. I ty jeden. Odolnost má. Má cetku, tyjo, že můžete sněťovat, jak chcete, ne? Poléčíme, poradíme a zas dál půjdeme. Tu máš babku dozadu. Kapku sněti. Na chuť. Tě přejde sranda. On tě přejde humor. A za 20, tak ty jedeš na první pozici, teda jako drak. A už to přijde, ten kmen. Únik. No to je fantastik. Si ještě snížíš stres. A... ta tady sedí tím. A dej, podej. Tohle můžeme jediný. Ne. Přidat sněď. Odolnost. Oj. Tak to by dáme tady tohle. Trošku tě budeme mráčit. S tebou dopředu. Jsi šmarná. Tak jdeme znova. Stejně tak. Babka už to vzdala. Další za 3. No, spory z matku tam naházejí, ale koukej. Ty na tebe hodili bobana. Za 21. Jsou karty. Tak a jeď. Nic lepšího než Viktory. Nic lepšího nemůže být. 5 kilíčko. Ochu. Není klíček, není. Jo, a nemáme ani místo. Lopatu si radši necháme. Už jdeme zpátky. Chlapci a děvčata tady, přesně. Protože to jsou 3 ženský a jeden chlap. No tak, to je přesila. Hledej jim to fantasticky, jako to. To snad ani není pravda. Starý strom, tak stovečku, no tak. To si vezmeme a zase půjdeme. Tak a jdeme. Vida, jídlo se vyplatilo nechat. Trocha jídlího. Tady velice krátká chodbička. A s bojem.
Tak, půjdeme do toho. A opět návštěva z Karmínového dvora. Já jen mu poknuč. Nemohli tak. Bodavou urážku, tak. Na chodinku. Mary, Mary, Mary. Ještě ji označte, tak. Tu máš. Říkají bratři Slováci. Nech se páčí. Ha, tu máte. Ó, únik. Bylo tři. Přetrávení. Tak tu. Už mi tady Mary budete trávit. Tak. Tu máš. Žízeň. Ajajaj. Další na ní. Teď nějak hýlu ještě. I ty jeden. Ty jeden. My tě ještě přizízneme. Tak ty no. Nebo Mary teda dostanete jí. Tina je tady vykradačka. Tak. Takhle, víš? Označ ho, jo, jistě. Je mu všecky označený a... Ve stávku, jsi označený, jistě. Bombardovací nále, tak to nebylo hezký, teda. Poléčíme, haha, takhle se to dělá. Och, krink. Už je po komárovi. Poléčíme, za dvě. Ojojoj, to bylo málo, aj, ještě nějaký únik tady. To jako to dělal bej, tohle. Se rozmnožíte, jo. Tak jak chcete. Ty jo, to bude. Ty tady necháme, jo, tady. Ty tady jako necháme, jako všechny hrdiny, jo. Tak snad ani není možný. Skočila jim ta hrůza, jo. Co to je? Rozrušení na tři kola, jo. Tyjo, ještě Karmínový prokletí, ty. Jedeš s tím svinstvem. Přitáhne Karmínový prokletí. Masochismus ještě veme sebou. No, hezký. Joši, tohle teda jako ne. To jsme si nedomluvili. Pořezat. Jistě. Bochni je tam, tak. Mají to. Tebe pryč. To byla arpecka. Jo, ještě bombarduj ty. Bombardér, ale. A ty budeš tady léčit, duchu. To má málo života a jednice. Tak krumpáče. Vida. Ty musíš ty bys mohl, no. Ty hodíš to tyranství a ty bys mohla léčit. Jako. To krvácení, to se nám hodilo tady. Zároveň sobě, skvělé. Teď s ním. Jídlo. Tak dáme najíst, co si vezmeme? Stovku. A tu pitomou krev tady necháme. Prázdná místnost, tak se na to vrátíme. A tady to je. Tady už nám brutálně skočí stres, tak podívejme. To víš, Darkest Dungeon je lehká hra, jo. Jenom napsal nějaký týpek prý. Co to je? Darkest Dungeon, hochu, to je hra, krá. To jako docela umí, hlavně umí. Parádně jako vytočit to teda. A měli si tam dát nějaký parádní mod, jako jo. Tak co tam bude? Nic. No, kde nic není, ani smrt nebere. No tak naštěstí. Takže to skončilo výborně. Všechno jsme prošli ve zdraví, no. Tak ve zdraví ne, stresu, ale dobře tak. Babizna je v pánu.
rodinné cennosti. Plán nákresu budov. Tak máme tady na čtyřce Mary a Tinu. Na čtyřce. Nemo tady je pořád. Na trojce má krvežíznivost. A Johanka na čtyřce. Tak se jí to dalo nějakou nemoc. Černý mor, ale to přežijeme. In time you will know the tragic extent of my failings. 20 táců sebou, tak si vezeme a velice pěkný kousky tady jako jsou to teda. Já vám děkuju za shlédnutí tohle videa, díky moc, dopadlo to výborně. Vy se mějte taky výborně, mějte se prostě fajnově, užijte ještě si těch pár dní do konce léta. A děkuji a nasle zase tady u mě u Darkest Dungeon. S mody. Nasle.